podstatě o tom rozhodlo ten výpadek během prvního poločasu, kdy jsme inkasovali 3 góly po našich stupidních chybách, případně nedohraných situacích. Jo. Při té jedné situaci jsme to sami soupeři nahráli, který nás dokázal potrestat a v podstatě jiskřičku naděje jsme vykřesali v závěru prvního poločasu, kdy jsme snížili na 3-1. A do druhého poločasu jsme šli, chtěli jít s tím, aby jsme eventuálně s tím výsledkem něco udělali, že bylo jasný, že kdyby se nám podařilo střelit kontaktní branku, tak by nás to mohlo pomoct a měli bychom větší motivaci ještě s tím výsledkem něco udělat a soupeř v podstatě mohl během toho druhého poločasu akorát ztratit to 2-gólové vedení, no, ale bohužel to bychom nesměli zase takhle lacino inkasovat a soupeře pustit zase na komfortní nebo do komfortního náskoku. Jo. Takže bohužel i přesto myslím si, že jsme tam měli situaci z kraje druhého poločasu, myslím, že to byl Milan Škoda. Tam byl v dobrý pozici, ale bohužel jsme to nezakončili ideálně, no a rozhodli o tom ty další inkasované góly, no. Jako co se týče hry do obrany, tak jako to je hodně stupidní. Tak hodnotí se mi to velice těžce samozřejmě, protože to byla tragédie, ten začátek od nás a po tom třetím gólu jsme byli zrali všichni na vystřídání, vůbec se nám to nepovedlo a tím jsme si zkazili celý zápas. No. Jo, tak není to o jednom zápase teďka, prostě nejde nám to. Dostáváme ty góly hrozně lehce, samozřejmě snažíme se to řešit, bavit se o tom, co dělat líp, poučit se z těch chyb, ale myslím, že teďka prostě v těch zápasech nám tam furt padá hrozně lehce a těžko se to kouše, no. je to nepříjemný. A leží teďka na nás a dneska to bylo vlastně úplně zase to samé. No. Cokoliv tam je nějaká situace nebezpečná, tak nám prostě skončí v síti. Hrozně těžce se to kouše. No. No tak myslím, že to tam asi dvakrát dobře vyřešili. Ten break, my jsme tam byli samozřejmě rozhozený a nestačili jsme to zachytávat ty náběhy a potom přihrávky před brány, takže úplně rozhozený jsme byli a samozřejmě člověk měl hlavě, hlavně to, aby jsme dostali se do tlaku vepředu a ty okýnka jsme tam měli vzadu a bylo to hrozně těžký, jako na palici samozřejmě, myslím, že to dobře vyřešili, nevím, jak tam byli. Ty, jestli to byl nějaký sporný situace, jak to tam bylo, asi to bylo těsný, protože jsem to zkoumal poměrně dlouho, že to nám taky nepřihrálo do karet a bohužel v tu chvíli to už vypadalo špatně s náma. No. Jo, tak ta hlava dělá hrozně moc a v tom fotbale, ať je to tak nebo tak se prostě musí člověk koukat dopředu a samozřejmě pokud má za sebou takovouhle sérii, kdy těch gólů dostáváme hrozně moc, tak o to víc se člověk soustředí na tu obranu a musí celý mužstvo semknout a samozřejmě to všechno zjednodušit a zavírat prostory, ale samozřejmě říkám teďka, je to ohraná písnička, několik zápasů za sebou a vůbec se nám nedaří z toho dostat, potřebovali bychom nějaký dobrý zápas, kdy se nám to povede a věřím, že tím se to může otočit a z těch zkušeností, co mám, tak tohle to přesně v tuhle tu chvíli ten mančaf potřebuje, takže je to o tom prostě pracovat dál a nezdávat se, ta hlava prostě musí být čistá a musíme zabrat a jet dál, protože si myslím, že určitě teďka prostě se nám nedaří tak, jak bychom si představovali.